Teres, v čem vidíš příčinu dnešní prohry? Tak zaspali jsme začátek, ten se nám vůbec nepovedl. Tam jsme prostě udělali chybu a Liberec ji dokázal potrestat. A potom už se to prostě vezlo celý zápas, dobíjeli jsme to a prostě nám to dneska nevyšlo. Druhý poločas už byl v naší režii plně. Souhlas? Jo, určitě, ale prostě děláme zbytečné chyby, zbytečně ztrácíme míče a to je potom těžko. No. Ke konci jsi mohla vyrovnat, ale golmanka byla proti, je to tak? Škoda, no. Trochu štěstíčka by taky pomohlo dneska. Tak děkuji za tvůj čas, za co ti daří. Díky, ahoj. Petře, prohra s Libercem, v čem vidíš příčinu? No, za mě příčina je vůbec přístup utkání. My jsme do toho utkání vstoupili velmi špatně. Viděl jsem na holkách takový, bylo to prostě bez pohybu, nepostupovali jsme souboje, nechávali jsme Liberci spoustu místa, i když jsme na míči byli samozřejmě víc, nějakým způsobem po 16 jsme hráli, ale prostě strašně vlažně dneska a to prostě nestačilo. A v druhém poločase ta hra jakoby se o malinko zlepšila, ale prostě neměli jsme tam v 16 nějakou klovnou akci, chyběl nám pohyb, chyběla nám změna místa prostě a bez toho se to hrát nedá. Dneska jsme prostě působili na můj vkus strašně vlažně a prostě jsme nevyhráli. Tak příště snad? No tak doufám, že jo, budeme rádi za každý vítězství, ale prostě musíme k tomu přistoupit úplně jinak. Daleko víc odpovědněji, s větší chutí hrát, co mě dneska chybělo, a pokud to takhle všechno půjde, tak pak můžeme vyhrávat, ale dnes s tím výkonem prostě jsme si asi vyhrát nezasloužili. Díky za tvůj čas, ať se daří, čau. Taky měj se pěkně, ahoj.